Saky, léčba neklidem. Otevřené dveře. Teta přijde za chvilku domů, pane Natele, pravila velmi vyrovnaná 15letá dáma. Zatím se musíte spokojit s mou společností. Frampton Natel zatápal po zdvořilé odpovědi, aby patřičně zalichotil neteři, s níž právě mluvil, a zároveň se nepatřičně dotkl tety, která měla přijít. Potají v té chvíli zapochyboval víc než kdy jindy, jestli tahle řada zdvořilostních návštěv u naprosto cizích lidí nějak pomůže nervové kůře, kterou měl podstoupit. Já vím, jak to dopadne, řekla mu sestra, když se chystal emigrovat do tohle venkovského ústraní. Zahrabeš se tam pro sebe, nepromluvíš s živou duší a budeš na tom z nervy ještě hůř ze samého bloumání. Dám ti zkrátka doporučující dopisy na všechny lidi, které tam znám. Pokud si vzpomínám, pár jich je docela slušných. Frampton zauvažoval, jestli k těm slušným patří i paní Sempletonová dáma, které právě hodlal odevzdat jeden z oněch doporučujících dopisů. Znáte tady kolem hodně lidí? Zeptala se ho neteř, když usoudila, že jejich mlčenlivý kontakt trval už dost dlouho. Ani živou duši, odpověděl Frampton. Moje sestra tady bydlela na faře, chápete? Asi před 4 roky a dala mi doporučení na některé zdejší usedlíky. Poslední informaci vyslovil se zřetelným politováním v hlase. Tak to vlastně o mé tetě nic nevíte, pokračovala vyrovnaná mladá dáma. No, jenom její jméno a adresu, připustil návštěvník. Zauvažoval, jestli je paní Sempletonová provdaná nebo vdoma. Co si těžko definovatelného v atmosféře pokoje naznačovalo existenci mužských obyvatel. Ta velká tragédie jí potkala před 3 roky, řekla dívka. To znamená potom, co tu byla vaše sestra. Tragédie? Podivil se Frampton. Tragédie mu v tomhle poklidném venkovském zákoutí připadaly nějak nemístné. Divíte se možná, proč necháváme v říjnu tyhle dveře do kořán, řekla neteř a ukázala na široké skleněné dveře vedoucí na trávník. Letos je ještě dost teplo, poznamenal Frampton. Ale mají ty zasklené dveře něco společného s tou tragédií. Dneska před 3 roky odešel její manžel a 2 její mladší bratři právě těmhle dveřmi jako obvykle na lov. Nikdy se nevrátili. Cestou přes vřesoviště na místo, kde s oblibou stříleli sluky, je všechny pohltila zrádná bažina. Ten rok bylo strašně deštivé léto, abyste rozuměl. A místa, kudy se jinak dá bezpečně přejít, se z nenadání propadla. Nikdy se nenašla jejich těla. A to je právě to nejstrašnější. Dívčin hlas přestal znít vyrovnaně a zachvěl se lidskou účastí. Chudák teta pořád ještě věří, že se jednou vrátí i se svým malým hnědým křeplákem, který se ztratil s nimi. A že vejdou právě těmihle dveřmi, jako to dělávali vždycky. Proto je nechává každý večer až do tmy do kořán. Chudák tetinka často mi vypráví, jak odešli. Její manžel s bílým, nepromokavým pláštěm přes ruku a jak její nejmladší bratr Ronný zpíval. Bertíku, cože tak skáčeš?
Tím jí vždycky škádl, protože ona říkala, že jí to jde na nervy. Víte, někdy za takového klidného a tichého večera jako dnes mívám strašidelný pocit, že všichni vkročí těmi dveřmi. Odmlčela se a otřásla se, jako by jí zamrazilo. Framptonovi se ulevilo, když do pokoje vpadla teta překypující omluvami, že se tak zdržela. Doufám, že vás zatím Věra zabavila, řekla mu. Vykládala mi velice zajímavé věci, odpověděl Frampton. Doufám, že vám nevadí ty dveře do kořán, prohlásila paní Sempletonová živě. Můj manžel a bratři se za chvíli vrátí z lovu a vždycky tudy vcházejí přímo do pokoje. Byli se dneska zastřílet v bažinách. To mi zase pěkně zaneřádí ty nešťastné koberce. Vy muži už to ani jinak neumíte, že? A vesele repetila dál o střílení, o nedostatku ptactva a o vyhlídkách na kachny v zimě. Frampton jí poslouchal s rostoucí hrůzou. Zoufale, ale jen s částečným úspěchem se pokusil zavést rozhovor na méně příšerné téma. Byl si vědom, že hostitelka mu věnuje pouze zlomek pozornosti, že neustále bloudí očima k otevřeným skleněným dveřím a k trávníku za jeho zády. Litoval, že ho neblahá náhoda přivedla na tuhle návštěvu právě v den tragického výročí. Lékaři mi jednomyslně doporučují naprostý klid, žádné rozrušování a žádné namáhavé tělesné cvičení, oznámil hostitelce v zajetí dosti rozšířeného bludu, že úplně cizí lidé a náhodní známí dychtí po každé podrobnosti o našich chorobách a neduzích, o jejich příčinách a o jejich léčbě. Pokud jde o dietu, už tak jednomyslní nejsou. Pokračoval dál. Vážně? Poznamenala paní Sempletonová hlasem, který tak v posledním okamžiku potlačil zívnutí. Pak najednou zbystřila pozornost. Ta však neplatila Framptonovým slovům. Konečně jsou tady, vykřikla. Právě včas k večeři. A samozřejmě zablácení až po uši. Frampton se trochu zachvěl a podíval se na neteř s výrazem, kterým chtěl vyjádřit soucitné pochopení. Děvče zíralo otevřenými dveřmi s očima vytřeštěnými hrůzou. Frampton pocítil ledový stisk bezejmenného děsu. Prudce se otočil v křesle a podíval se tím směrem. V houstnoucím soumraku kráčeli přes trávník k zasleným dveřím 3 postavy. Všechny nesly v podpaží pušky a jedné z nich splýval přes ramena bílý plášť. Nehlučně se blížili k domu a pak najednou z šera zaspíval drsný mladý hlas. Povídám, Bertíku, cože tak skáčeš? Frampton chvatně popadl klobouk a hůl. Dveře do haly, štěrkovaná příjezdovka a zahradní brána ven byly mezníky, které při tom zběsilém úprku vzal matně na vědomí. Nějaký cyklista přijíždějící po silnici musel uhnout do živého plotu, aby zabránil hrozící strážce. Tak jsme tady, miláčku, zahlaholil muž v bílém nepromokavém plášti, vcházeje otevřenými dveřmi do pokoje. Pořádně zablácení, ale většinou to už uschlo. Kdo to odtud tak vystřelil, když jsme přicházeli? Hrozně divný člověk, nějaký pan Natel, řekla paní Sempletonová.
Nedokázal mluvit o ničem jiném než o své nemoci a když jste se blížili, vyrazil odtud beze slova na rozloučenou nebo na umluvu. Člověk by myslel, že viděl strašidlo. Polekal se nejspíš vašeho křepeláka, poznamenala klidně neteř. Vyprávěl mi, že má ze psů hrůzu. Jednou na břehu Gangy ho prý zahnala smečka toulových psů na hřbitov, kde musel strávit noc v čerstvě vykopaném hrobě. Zatímco mu ty bestie vrčely a vyly a cenili zuby přímo nad hlavou. Z toho už člověk může přijít o nervy. Romantické výmysly z okamžitého popudu byly její specialitou.